Ahoj lidi, tady je Luky. Tak jak jsem dneska slíbil, tak se hlásím. Byl jsem dneska zase na injekcích. Byl jsem kolem poledního, po dohodě. Dneska tam sedí nebylo. No a proč na ty injekce chodím? Tak protože ty záda jsou hodně stažený, tak na ně chodím. A budu ještě v pondělí, to bude pokračovat. Je to nemilý, ale ta injekce, ačkoliv to hodně bolí, tak je i ta úleva nenahraditelná. No, v pondělí se budu dohadovat, jestli budou rehabilitace nebo co bude dál, takže už nic je nastíněno, nějaký postup léčby novej. No a celkově, jak mi je, no, nic moc, bolí to. A taky jsem vás tím chtěl pozdravit. Co se týče těch injekcí, těch je většinou 5 až 10 dávek a musí se na ně dojíždět. A je to opravdu úleva, jako v té chvíli, třeba na ten 24 hodin, ta úleva je značná. Nějaká ty nevýhoda, že jste takový trošku oblblý, jako ospalý a malát, takže já dneska měl řidiče, Šárka jela se mnou, takže mi vezla, vlastně přivezla, no a já si půjdu zase odpočívat. No, takže můj den dneska bude relaxační, odpočívací, protože to docela bolí. Jak jezdím často na ty injekce, no tak většinou ob dva měsíce, jo. Je to jako ob dva měsíce. Většinou se snažím to vydržet vždycky do takový tý nejkrajnější nouze, ale teď už to opravdu došlo ke svému stádiu, kdy je to teda nutný. No a v pondělí se zase vozvu, jak to bylo dál, takže zase bude další injekce a bude další úprava toho stavu. No, taky mi to nebaví, jako když se musí, tak se musí, ale to blbý, ale víte, člověk přijde na to, že když vám něco chybí, no, třeba zub vás začne bolet nebo ucho a přijete třeba, pojďme tomu, na tu dobu, ty bolesti vás připraví trošku o tu svobodu, přijete na to, že zdraví to je, se nahradit nedá. A když jste třeba invalidní a máte určitý handicap, s kterým žijete, a ten handicap vlastně graduje ta nemoc, furt se ty bolesti vrací a sílí, tak potom přijdete na to, že každá ta chvíle, kdy vás trošku otupí, je vlastně darem. Jo, ale hlavně se tomu moc nepodávat. No, ono nepodávat, už potom nemůžete se ani nadechnout ani jít. A jste rádi, že jdete na záchod a jdete k autu, tak ono nepodávat. Jo. Jako na druhou stranu, to je zase říct, nepodávat je taky blbost, ale člověk se s toho nesmí podělat. Jo, takže bojovat každý den o ten den, kdy je člověku trošku líp. I když teďkon to moc líp není, jo, ale jezd, prostě najít si svýho koníčka a jezd, i když ty koníčky moc nejdou, tak prostě fungovat. Takže to je to hlavní poselství, prostě fungovat a nezbláznit se z toho. Tak já se teďkon sama loučím, budu mi Šárka moc převlíct a budu si odpočívat. Takže jak to pokračuje dál. Takže teď mi je tak o 10% líp, než mi bylo, dejme tomu, ten. Teď mi je o 10% líp, než mi bylo. Lorde. Viď? Ty si moje nápověda, co? No a to je ten kecalista, co mi jsem toho kecá zkazí záběr. Takže to je ta moje nápověda, abych se zapomněl. Jo, jinak ještě chcete, musím pochlubit, dneska jsem byl v čekárně sám. Já jsem dospoň trochu domluvený, bych musel čekat těch bolestech, takže zavolat, do věci hodinu a tradá. No, dneska je trošku chladnější, takže i v té roušce to jakž tak šlo. No, žádný zázrak, ale šlo to. Takže si dávajte na sebe pozor. A ahoj a uvidíme se příště.